Začátku tady našeho stanu, tak dostane samozřejmě nějaký sladkosti. Kolikrát se trefíte, tolikrát bude bonbon. Můžu poprosit o míče? Takže první nic, druhý, taky nic. Počkáme trošku, jo, před tebou. Poslední míček. Tak, taky, cena odměny, útěchy u Michala. Aha, jo. Ale vidíte to, jak se to dělá? Jo? Je tohle to možný, co je? Tak, pro bonbon. A chci slyšet podporu rodičů, balejících se dětí. Slyšíme po jedný noze, to je ono. Jako labuť, nebo není válet. Chtěl jsem to říct, pozor na hlavu, ať tam hlavou nerozbiješ hlavičku. A to plato, na druhou stranu. A už jít na jedno. A půjdeme sem, tady takhle v téhle řadě budeme stát. Počkejte, je vás moc. Na třetím místě, když jsem tady rád přivítal
Koho myslíte? Tebe. Já jsem vyhrál první. Český střítek. Tak co? No, tak pojď. Takže, balíček s dobrodkama a hezký medvídek. Pardon. Nemáme, jak je to možný? Promiň, prosím, zákonnýho zástupu. Tak to, vidím. Druhý místo nám obsadila dvojice masek. A je to Mario. A Daník. Tak pojďte. Pojď. Takže pohopřejem. Druhý místo. Tamhle hezky se usměj. Na fotku. No, dobře. Tak, a jak jste už slyšeli, samozřejmě to nejlepší první místo jsem vyhrál já. Takže můžete jít domů a já se mi vezmu sám. To není možný jako každý rok. Loni jsem nic nevyhrál. Potapěči, já vám gratuluju, pojďte ke mně. Ale jedna rodina. Budete se každý týden o plišáka střídat. Jeden týden, jedna se krásně spí, druhý týden, další. Ano? To padne úplně jasně. Takže, jednu fotku. Ještě tady na mě. Ještě se otočte na paní. Tak.